Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Každoročně se na planetě Zemi vyhodí třetina vyrobeného jídla. Toto množství vyhozených potravin by stačilo nakrmit hladovějící na celé planetě. Ptáte se, proč se to neděje? Odpověď není snadná, protože problém je zamotanější, ale jsou metody a postupy, které daný problém alespoň částečně řeší. Bavil jsem se o tom s emeritní ředitelkou Federace potravinových bank v České republice, Veronikou Láchovou. Co myslíte? Umíme si v naší zemi poradit s přebytkem jídla, anebo je to spíš šlendrián, o kterém se moc nemluví? Začíná Houseboat s Veronikou Láchovou. Já jsem Petr Horký a vítám vás na palubě. Dnešní úvod bude možná maličko delší, já se za to omlouvám, ale pokusím se a myslím si, že to jako má smysl. Už dlouhé roky rozčiluji své přátele tím, že nutím vypínat vodovodní kohoutky a dojídat jídlo. Dokonce několikrát jsem udělal i fopa, že jsme byli v restauraci, kde někdo má takový ten pocit, že má jako na talíři nechat nějaký zbytek, aby to jako nevypadalo, že je hladovej, nebo nenajezený, nebo hladový a nenajezený. A já jsem mu řekl, dojez to. Nebo proč je to nechutná, nebo jsem to dokonce já dojedl třeba. A to je zase moje jako obsese, aby se nevyhazovalo jídlo. Přiznávám se, mám to z Afriky, několik let jsem se pravidelně vracel do Afriky, opravdu jsem na vlastní oči viděl lidi, kteří těch 7-10 kilometrů nosí tu ublácenou špinavou vodu, aby vůbec nějakou vodu měli. Viděl jsem, jak obrovské množství práce to je udělat si jedinou placku pro ty chudí lidi. Já vím, že to jsou řečičky, že to jsou keci, že jste to slyšeli tisíckrát, ale je to jeden z mých jako negativních. Je to jeden z mých rysů. A tím pádem dnešní rozhovor možná mi pomůže trošku se vyrovnat s tím negativním rysem, protože hostem je Veronika Láchová, někdejší ředitelka Federace potravinových bank. Ano. A ředitelka Jihočeské potravinové banky. Ano, předtím. Ahoj, já tě tu vítám. Ahoj, Petře. Zdravím tě takhle rovnou, protože se známe roky. Společně jsme absolvovali divemasterské zkoušky před nějakou dobou. Před nějakou dobou. Naše cesty se zase rozdělily nějakou jako naší profesní cestou. Občas jsme se potkávali a já jsem různě četl a zjišťoval informace, kam se to vydala, že se spustila do práce na potravinových bankách. Co ti to popadlo? Tyjo, já si myslím, že mě k tomu přivedla trošku náhoda, trošku osud. Nevím, jestli na něj věříš. Já asi trochu, jo, nebo vždycky se musí malinko pomoct. Já jsem pracovala hned po mateřské jako analytik v sociálních službách. Sociální služby, to jsou ty služby, které se starají nějakým způsobem o lidi v nouzi. A v Jižních Čechách, v Budějovicích. A v té době v Jižních Čechách nebyla potravinová banka. A najednou tam přijeli takový pánové z federace, tenkrát jsem ještě neznala, Český federace potravinových bank, a říkali, bylo by dobrý, kdybyste ji tady v těch Jižních Čechách založili, protože my už v té republice nějaký jako máme. A aby jsme měli tu síť kompletní, tak bychom potřebovali, aby ta potravinová banka byla i tady v Jižních Čechách. No a měli jsme takové setkání na kraji, tam byly všechny ty velké organizace, ty poskytovatelé. A tenkrát se k tomu tak nějak jako úplně nikdo moc neměl. A nikdo nechtěl nést prsten, až Hobbit musel říct, já to budu. Přesně, no. A já jsem se tam ještě potkala s takovou úžasnou slečnou, tenkrát hrozně mladionkou, Kristínkou Škabradovou. A ona tenkrát na to psala bakalářku, na to, jak se zakládají ty potravinové banky. No takový další, promiň. No pohodě, no a tak jsme svolali schůzku nějakou a řekli jsme si, fajn, tak my jako jsme dvě takové holky, jako, tak to jako soukromně my pomůžeme s tím založením, aby se ty stanovy, aby ty papíry a všechno to připravíme, ale ty organizace by to měly jako založit. No a tak jsme svolali další schůzku, a on nám tam nikdo nepřišel. A zůstali jsme tam takhle dvě u toho stolu, ještě s nějakýma takovýma jako nadšencema, spíš environmentálního charakteru. No a tak jsme tam s Kristínou proti sobě seděli a říkali, tak když se taky založíme my, on se k nám pak časem někdo přidá. Jako fyzické osoby jste jako založili. Fyzické osoby jsme ji založili, zavolali jsme ještě vlastně mým dvou kamarádkám, který jedna z nich vlastně pracuje pro sociální služby, pro soukromýho poskytovatele sociální služeb v Budějovicích a druhá má organizaci, která podporovala v té době, psala projekty. Říkali, my jsme tam potřebovali nějaký neziskovky, pojďte to holky založit s náma. Tak mi říkali, jo, tak jestli to jako potřebujete, tak jako to, tak my to založíme s váma. A my jsme s tou Kristínou takhle jako to teda založili. A pak vlastně asi půl roku na to přišla první státní dotace, nějaká jako finanční pomoc. No a tak my jsme tak jako vnímali to tak, že by bylo asi dobrý to nějak jako posunout, rozšířit. No a tím, jak jsme byli takový jako mladý a iniciativní, tak jsme do toho hodně šlapali, byli jsme taky hodně progresivní a vlastně teďko dneska už je to čtvrtá jakoby největší potravinovka v Čechách. Já jsem se za další
2 roky posunula do federace za další. Jsem tam začal ředitelovat. No, to bylo tam takový. To neznalé děvče z Jižních se tam nadspalo do federace i do vedení nakonec přerostla, čem se zhlavu. To bylo takový spontánní, protože mě tehdejší ředitel vyslal na studijní cestu na Global Food Banking Network do Houstonu. Mm-hmm. Ne, holka z Jižních Čech, teď jsem tam jako sice založila. Tam jsem největší na světě, ne? Potravinová banka. Přesně, největší potravinová banka na světě, jedna z prvních. A pro ilustraci, kolik potravin tam tím pádem mají, ať máme představu? Jako... Petře, já nevím, ale je to... Letištní hangár, no, prostě, fakt jako jo, obrovský, ne normální sklad, prostě obrovská logistická hala. Obrovská logistická hala, když si představíš logistický centrum třeba Billy nebo Kauflandu, mm-hmm. tak ekvivalent. Jo, kamiony to tam vozí. Jo, kamion, a to už vozí i tady k nám, jako jo, teďko, jo. Mm-hmm. Ale nám to chvilku trvalo, ale na Houstonu ještě nejsme teda, ale je to mé obrovský logistický centrum a já jsem tam tenkrát prostě na to koukala a teď tam přijeli lidi z Mexika, z Tajvanu a z USA. Sláma ti čouhala z bot, jihočeská, nejistá. Neznám tě nejistou, jsem přesvědčen, že si tam velmi rychle vstoupila do akce. Hele, strašně mě to bavilo a vrátila jsem se a povídám tenkrát Fabrisovi Plechtovi, který byl tehdejším ředitelem, povídám, Fabrisi, to bylo úžasný, prostě to je úplně paráda, takhle bych chtěla, aby to jednou vypadalo u nás. A on říká, no, a já jsem tě tam poslala, abych chtěla, abys byla příští ředitelka. No, aha. A to jako, no já jsem si jako myslela, že když to teď viděla v tom, že to, a tak já bych, no no, dobře, já můžu si to rozmyslet. No jako můžeš, ale já bych už chtěla neředitelovat, tak by bylo dobrý, kdyby, když jsi byla už v tom Houstonu, že bys to jako... No a mě to začalo hrozně bavit, protože ten začátek byl hodně právě o té mezinárodní kooperaci. Jsi organizační typ, máš vystudovanou produkci? Jo, ve vyšší odborné škole mám vystudovanou produkci, no, ale já jsem jinak vystudovaný krizař, jo. Takže i to se tam jako dost hodilo, zejména poslední roky. No a tak nějak to všecko spontánně a jako znáš mi pár let, já prostě jako když do něčeho jdu, tak do toho jdu doplnejch a prostě jako moc nemám ty limity. No a tak to šlo. Já s tou se třídím, jsou tady lidi, kteří potřebují pomoc. Chudé matky samoživitelky, rodiny v těžkých krizových životních situacích, případně bezdomovci. Může být. Případně uprchlíci. No jasně. Taky. Jo. A pak tady je systém sociálních služeb, neziskovek, všeho možného, kteří těmhle lidem pomáhají. No. To furt nejste vy. Ne. A pak jsou potravinové banky. Mm-hmm. Vy zhromažďujete jídlo mm-hmm. a na základě nějakého mechanismu předáváte to jídlo těm sociálním organizacím, které ho pak distribuují dál těm, kteří to potřebují. Mm-hmm. Takže potravinová banka je opravdu o shromažďování jídla. V podstatě jo. Jako potravinová banka obecně by měla být i hodně o té osvětě a o tom vzdělávání. Nicméně samozřejmě jako každá neziskovka je to závislý na tom, na co je možný sehnat finance. Uh-huh. A taky, co je únosný z hlediska kapacity organizace. Že? Což se z toho dotkla, to stojí za to říct, kde se na to berou peníze. Zmínila jsi nějakou státní dotaci, někdo to musí platit. Tam pracují lidi, ty jsi tam pracovala. Máme obrovskou výhodu v Čechách v tom, že my máme zakomponovanou povinnost darování z obchodního řetězce. Ne, teďka zákonně. Myslím, kdo platí vás. No, já jako se k tomu lidi. Dostanu. Jo? A tím, že je to zakomponovaný v tom zákoně, tak vlastně ten stát by měl jakoby těm obchodním řetězcům nebo těm providerům těch potravin umožnit to darování. No a na to, aby oni mohli darovat, tak oni musí mít komu darovat. Uhum. A musí to někdo zajišťovat. Takže na základě toho vlastně existuje dotace Ministerstva zemědělství, která je určená na náklady spojený se shromažďováním a distribucí těch přebytečných potravin. Uhum. To znamená jakoby boje proti tomu potravinovému odpadu v podstatě. A to je ta dotace, kterou jsou sanované potravinové banky. A vlastně ty potravinové banky, tahle dotace, která je zhruba 75-80% nákladů těch potravinových bank. Jo. Těch provozních každodenních. Na světě se vyhazuje třetina vyrobeného jídla a to, co se vyhodí, by nakrmilo úplně všechny hladové lidi na planetě Zemi. To mi říkal Dave Goulson, britský profesor na univerzitě v Sussexu a já to z té hlavy nejsem schopný od té doby dostat. Protože jedna věc je, že jsem něco viděl v té Africe, že jsem viděl chudý hladový lidi na Haiti, ale něco úplně jiného je, když si to představím, že všichni mají plnou pusu řečí o tom, jak ten svět jde do kytek, protože nejsme schopni nakrmit lidi a není z čeho a není jak. A ono by stačilo, abychom neplýtvali, abychom distribuovali dobře. Protože samozřejmě to, že já tady vyhodím žloutkový věneček, neznamená, že by ten věneček mohl nakrmit někoho v Bangladeši, protože by se tam prostě nedostal. Ale kdyby se ty zdroje a ty základní potraviny distribuovaly dobře, tak na světě nemusí nikdo hladovět. Dá se to až takhle vstáhnout? Hele, je to o balancu.
Jako jasně, jako v číslech to takhle vyjde vždycky. Ale přesně jak říkáš, jako někde ty zdroje jsou, těch potravin, a někde nejsou. A ne vždycky jsou jakoby přenosní na to jiné místo. Ale pokud bychom je zvládli monetizovat, ty zdroje, a pak ty peníze, a pak třeba, ty peníze třeba přesunout, tak by to samozřejmě šlo. A jako z mýho úhlu pohledu, to je samozřejmě nereálná utopie, že bychom tu třetinu jídla, kterou tady nevyhodíme, dostali nějak do Afriky. To nedostaneme. No, jasně, ale jako fakt je, že kdyby se ty lidi chovali jako zodpovědněji vůči té produkci, vůči těm potravinám, vůči tomu, co vlastně ta příroda nám dává, tak by určitě ty možnosti třeba byly jako lepší i jinde, nejen tady u nás v Evropě. Jo, nejde to přesunout ten přebytek z Evropy. Jasně, není možné to jako naložit kontejner a přenést. Ale číselně to vychází. No. Tak nevím, vlastně co jsem ti teď zodpověděla, protože jako utopisticky to nejde. Taky máme tady řeku a nemůžeme jí dostat do Afriky, aby jsme tam napojili ty lidi. Ale pokud by ten svět se choval celkově zodpovědněji, tak asi by ta přístupnost těch zdrojů mohla být lepší i v zemích, kde teď jako úplně dobrá není. Jako vím a sám nemám rád, když mi někdo jako kecá do života. A vím, jak to je nepříjemné někomu, jako, nebo když někdo musí poslouchat, že mu jako se rype do života. A já teďka jsem přesně v té poloze, že chci vlastně lidem jakoby implementovat do hlavy myšlenku, jako neplýtvejte, přemýšlejte o tom. A tady si myslím, že u toho jídla je tam ta výhoda, že to funguje jako všemi směry, protože tam ta aritmetika je poměrně jednoduchá. Když budu nakupovat tak, abych nevyhazoval, tak ušetřím. A jestliže jsem průměrný člověk a vyhazuji třetinu jídla, tak 30% měsíčního rozpočtu za jídlo mohu ušetřit, když o tom jenom budu přemýšlet. To mně přijde, to je úžasný. To si každý jenom jako takhle vybaví, kolik měsíčně zhruba utrácí za jídlo, takhle si to vydělí třema a udělá, ty brďo. A začne přemýšlet, já nevyhazuju. A najednou zjistí, že to tak funguje. Vědci z Mendelovy univerzity v Brně se věnovali tomu, že na jednom brněnském sídlišti zkoumali obsahy popelnic. Sledovala jsi to? No jasně, průzkum? Tak to, my jsme s nimi i jako potravinové banky nějakou měli kooperaci. Oni se tím zabývají strašně dlouhou dobu. A ty jejich čísla vlastně jsou, jak bych řekla, nejrelevantnější tady u nás v České republice. Tak povídej víc, povídej víc. Ne, já nejsem věda z Mendelovy univerzity, jo. Ale co jsem ti chtěla říct, ještě před inflací, když jsme dělali ještě v Budějovicích programy pro středoškoláky, tak my jsme spočítali, že když právě takhle jenom tímhletím malým přemýšlením, jako bude člověk šetřit na těch potravinách dle nějakých prostě průměrů a právě i dle jejich zdrojů, tak jsme spočítali, že za rok máš na televizi. To je dobrý. Nějakých 27-30 tisíc, že ušetří za rok. To je paráda, ne? To je hodně peněz. No, jako na to, a že... to je jako, že jenom nad tím jako netrápíš se moc, jako ne, že si nekupuješ. Přesně, nehladavím, jenom nevyhazuju. Jenom nevyhazuješ, přesně. Jenom jako prostě z těch věcí, který by si jako vyhodil pozejtří, dneska já s nich něco navaříš a dáš to do mrazáku třeba. Jo, tak to jsou takový úplně easy věci. A ty, jak jsi mluvil o tom, že jako... implementovat do hlavy. Já myslím, že je dobrý, když si to tam ty lidi najdou sami. To je nejlepší. No samozřejmě. A to si myslím, že je právě ta nejlepší cesta, která tady je hrozně málo propagovaná, hrozně tady chybí. Už jako od dětí mi prostě strašně chybí, co se týče plýtvání potravinama celkově v Čechách. Prostě tady není osvěta, tady to nikdo nedělá pořádně, tady to je vždycky nějaký jako výkřik. To by se mělo stejně jako se učit třídění odpadu. A jsme v něm dobří, jsme velmi dobří. No, ale my bychom byli dobrý i v tomhle, ale no. Prostě. A to ještě moment, jako ekologická stopa vytříděného odpadu, a zaplatím za to, že třídíme a super, jasný. A fakt mám z toho radost, ale ta ekologická stopa je výrazně menší než ekologická stopa vyhozené potraviny. Ano. Takže když jsme himl laudon tak dobří v třídění odpadu, tak bychom mohli zase nevyhazovat jídlo. No tak... A nebo nad tím nějak přemýšlet, někomu ho dát, někde jako vymýšlet, co s tím. Ale já nemůžu přijet k vám do potravinové banky. Můžu? Můžeš, akorát je to prostě limitovaný samozřejmě nějakýma hygienickýma normama, nějakýma pravidlama interníma. My třeba nemůžeme přijmout domácí marmeládu, protože prostě jsme samozřejmě... Neznáte složení, neznáte příběh. Tak, asi otevřené balení taky asi nemůžete přijmout. Otevřené taky ne, tam je to riziko kontaminace, taky ošklivý. Ale když budu mít prošlou potravinu, ale nerozbalenou... Hele, to posoudí vždycky ty lidi v té bance, ale obecně to v České republice nevadí. U nás v České republice je možnost legálně distribuovat i potraviny po datu minimální trvanlivosti. Už jenom taková jako bazální věc, že lidi dokážou rozlišit datum spotřeby a datum minimální trvanlivosti. Víš,
to ty. Počkej, já si dokončit jedno téma a pak se k tomu vrátím. Jedinou věc chci, abys mi řekla, kde najdu informace, kde jsou potravinové banky. Kdyby někdo teď právě si řekl, tak já to tam klidně odvezu. Tak www.potravinovébanky.cz, tam je seznám všech ve všech regionech a kohokoliv tam můžete kontaktovat vždycky podle toho svého regionu a prostě tam ty potraviny dovést. Jo. A teď se teda hlásím k mé zkoušce, ve které selžu. Minimální spotřeby a datum minimální trvanlivosti a datum spotřeby. No, minimální trvanlivost je podle pravidel Evropské unie a hygieny a podobně, do kdyby to mělo být? Ne? To je obojí. Je to obojí. Jako úplně to nejzákladnější rozdíl. Zkus. Ještě jedno, jak to bylo? Datum spotřeby a datum minimální trvanlivosti. No, já bych jedl oboje. No, to je dobře. A i po, jo? I prošli jogurty, protože říkám, když to bylo skvašený no i předtím, tak co by to nebylo teďka? Myslíš? Datum spotřeby nebo datum minimální trvanlivosti? Datum tam... Hele, vůbec nevím. Tak já, mám to říct povídej. Datum spotřeby je vlastně u těch jakoby rychle kazících se potravin, to znamená jogurty, mléční výrobky, uzeniny, maso. Jo, jasně, a minimální spotřeba, to jsou ty 2 roky, po které to musí, já ti to nechám doříct. Povídej, promiň. Já jsem čekala, jaký 2 roky, počkej, mě to zajímá. No, protože přece v Evropě platí, že věc, která se prodá, musí 2 roky fungovat. A je-li něco jako jídlo, které by mohlo vydržet 20 let, tak tam se nenapíše, že to 20 let jako prostě garantují kvalitu, ale napíšou se tam maximálně ty 2 roky, jo, po které se to dá použít. To je asi pravda, ale, jako, ale není to úplně to gro. Ale ty vyříš jinam, jasně. No ne, tak spotřebujte do, ideálně ten výrobek musíš sníst prostě do toho dne. On třeba si zachová nějaké svoje vlastnosti ještě potom, ale už to není úplně 100% bezpečný. Takže třeba ani potravinové banky, ani obchodáky nemůžou po tomhle datu to dál distribuovat. Já taky jim bílej jogurt potřebujte do. Ale když už tam máš něco sladkého, tak to kvašení už je zase úplně jiný a už bys to fakt jako potom jíst úplně neměl. Tak mě to ještě jednou zhrni. Ne, jsme ještě neskončili. Jo, tak pardon, povídej. A pak máš tu minimální trvanlivost. A to je vlastně ta chvíle, kdy ten výrobce garantuje nejen bezpečnost, ale i všechny ty vlastnosti i potraviny. A potom datu minimální trvanlivosti, ono je to ještě dál bezpečný. Ale už to nemá ty jedničkové vlastnosti. Třeba to může mít mírnou změnu barvy. Nebo to může přijít o nějakou vůni. Ale není to nebezpečný ten výrobek. Jo. To znamená, že po datu minimální trvanlivosti se normálně dál ty výrobky můžou konzumovat. Typicky rejže, špagety. Prostě nevyhodíš, jo, když to máš potom datumu. Proč? Přesně. Jo, a tohle je něco, co jako spousta lidí, jako třeba ty to, si to nevíš to, ale spousta lidí se tohle neuvědomuje a normálně ty věci vyhodí po tom datu spotřeby. I když je to zbytečný. Proto jsou domácnosti jedni z největších plýtvačů. Jo. Domácnosti jsou jedině. No jasně, domácnosti jsou největší. Víc než firmy. No rozhodně. Víc než obchodňáky, kde se přece vyhazuje jídlo. To já vím, vzadu jsem tam viděl v tom kontejneru, vyhodili nějaké jídlo. Fotek na těch sociálních sítích vítá. Hele, já myslím, že obchodňáky u nás v Čechách jako fakt jako dělají, co můžou, aby nic nevyhazovali, protože musí dělat reportingy, musí jako se snažit a navíc každý pan novák si to vyfotí v tom konťáku. Abychom dokončili datum minimální trvanlivosti a datum doporučené spotřeby. Ano. Po doporučené spotřebě už to moc jako nejíst. Hodně selský rozum. Jo. A akceptovat, že nesou rizika své vlastní volby. Ale po tom... Datu minimální trvanlivosti absolutně úplně v pohodě, prostě v řádech měsíců. Já jsem tenkrát, už jsem mluvila o tom Houstonu, já jsem tenkrát odtaď přivezla jejich normy, které jsem dala tady jako interní směrnici doporučení. Ještě jsem je jakoby zkrátila, aby ty vlastně lhůty, po které my to ještě přijmeme a ještě to pro nás akceptovatelné, byly ještě kratší. Dneska už jsou ty normy dané i ve spoustě zemí v Evropské unii a vlastně každá ta banka má tuhle nějakou interní směrnici, kdy my prostě klidně vezmeme těstoviny, které jsou 2 měsíce prošlý po tom datu minimální trvanlivosti. A nikomu se nic neděje, je to prostě úplně v pořádku. Ta garance je tam klidně ještě ty 2 roky. Pojďme na 3 obchoďáky. Tak, to je takový univerzální negativní hrdina, jako no, jasně. Drtí všechny v cenách, no, okrádají nás všechny, člověka, dělají slevové akce, ve kterých nám lžou a naopak je to dražší. A jsou takový jako permanentní otloukánci za všechno. A teď to vypadá, že oni snad jako šetří a snaží se nevyhazovat. Hele, dokonce dávají jídlo do potravinových bank, tak jak no, to je? No, tak primárně teda obchodňáky dávají 70-80% do potravinových bank. To, co je v potravinových bankách a co je obratem, potravinových bank dávají obchodní řetězce. A dávají prostě, takhle dávají, to vezmou a vemte dávají, si to. Ano, zadarmo. Mají tu povinnost ze zákona, ale já si myslím, že většina z nich, já neříkám zase, že úplně všichni, ale většina z nich
dává víc, než by musela na základě toho zákona a spolupracuje víc, než by musela. A já, protože jsem v potravinových bankách s těma obchodníma řetězcema dlouho spolupracovala, ono to není jednoduchý s tím korporátem pracovat z pozice nezisku, ale musím říct, že jako kdyby, a teď budu teda taková trošku jako politická, což já nejsem ráda, ale jako kdyby náš stát se snažil tak, jako se snaží obchodní řetězce, aby se neplýtvalo, tak by se teda zdaleka tolik neplýtvalo. Jako. Já myslím, že fakt jako oni tím, že vlastně většina těch headquarters je mimo Českou republiku, je většinou v tom západním světě. Oni to tam mají nastavený ještě jakoby mnohem víc. Já když komunikuju s kolegama v Německu, nebo teď jsem se vrátila z Holandska před týdnem, tak oni prostě to neplýtvání nebo ty témata té udržitelnosti mají mnohem víc v tom mindsetu než my. A ty headquarters, který tam sídlí z těchto různých korporátů, tak tady jako centrály, velké vedení. A to já to nemám ráda. V pořádku, kdy je používají anglizmy. Tak ty vlastně řídí tu strategii v tomhle a fakt se jako hodně snaží. A já si myslím, že ty obchodní řetězce, myslím, že hodně ten rozkvět potravinových bank, jaký je teď tady, je jako díky tomu, že ty řetězce prostě jsou schopný nějakým způsobem systematicky, byť možná na začátku motivovaný trošku tím právním systémem, ale systematicky darovat, systematicky se zapojovat do toho boje proti plýtvání, hledat i možnosti, jak jako ušetřit. Jsou řetězce, co už dělají si sami pro svoje zaměstnance transformační kuchyně. Když se transformační? Ne, vůbec. Kuchyně transformační je, že ty vezmeš něco, co už třeba nemůžeš prodat, nebo nějaký právě ty přebytkový potraviny a něco z nich uvaříš. A tím, že z nich něco uvaříš, a nebo případně třeba potom v potravinových bankách je to i tak, že jakoby tepelně upravíš, tak tím prodloužíš jejich životnost. Pařížský salát, který se dělá z prošlýho jídla. Z prošlýho jídla, pařížský salát. To je salát. Zase další urban legend, že jo? No to klasická. Jako vůbec to jsem životě neslyšela. O tom jsem zrovna vůbec nechtěla mluvit, ale třeba je jeden obchodní řetězec, já to nemůžu konkretizovat, jo, ale ten normálně ze svý prodejny prostě sebere večer tu neprodanou zeleninu, ovoce a když ji nemůže dát do potravinové banky nebo z jednoho toho obchodu, to nedává třeba do potravinové banky. A druhý den z toho uvaří pro své zaměstnance obědy. Fakt? No jasně. To je super. To je, no, ale tohle právě jako hrozně málo lidí ví a jako vždycky přesně, jak jsi říkala, ty slevy a to. No a furt. No ale jako přitom mi přijde, že ty obchodní řetězce v tomhle jako jsou docela jako v mých očích, jsou jako velká naděje toho, že by se mohlo něco jako posunout, protože ne všechny korporáty koukají jenom na tu korunu a právě prostě s Green Dealem a s ESG a se společenskou zodpovědností přichází i to, že oni se fakt snaží nějakým způsobem maximálně využít. Ono to není ani o tom, jako zachránit, nebo darovat, nebo být nutně sociální, ale využít ten zdroj. Ty jsi říkala, že nesmíš uvést ten řetězec. Můžeš? To se jako mě týká, tak tady jako se můžou říkat. No, pochvál někoho, řekni, tyhle ti jsou skvělí, tyhle ti pomáhají. Nebo tak, jestli tam je mezi nimi konkurence a oblížila jasně, bys, to, tak jako, no, jako zvlášť. Jo, ale tak třeba tuhle transformační kuchyni má řetězec Albert pro ty své zaměstnance. Jo, má to jako pilot a mají třeba i zero waste prodejnu, už, kde jsou schopní opravdu jako až ke kompostu to dodělat. A možná nejsou jediní, jo? Bo obrovským podporovatelem potravinových bank jsou Tesco a Penny. Lidl zase má svoje krabičky. Oni mají jako každý něco, každý mají trošku jinou strategii. Ale fakt je, že prostě jako obecně ty korporáty se fakt snaží. Takový ty zbytkový krabičky, co dělá třeba Lidl. Já jsem teď jako zmínila hodně, ale oni fakt každý dělá jako něco, nějakou mají část. Svůj postup. Penny třeba zase dělá, je takový legrační, Penny dělá do včel, že jo? Takže oni jako hrozně moc podporují včelstva a jsou schopní třeba udělat, já nevím, jestli si to chytil, to bylo úplně úžasný, dali pryč ze, já vím, že to není úplně s potravinami, ale to spolu velice úzce souvisí. Oni dali třeba všechny potraviny, které dali na jeden den pryč ze svých regálů všechny potraviny, které bychom neměli, kdyby nebylo včel. Aha. To je jako, tomu říkám vzdělávací program. Jako. To je taky dobrý. Jo, a prostě každý má takhle něco svýho, čím se snaží nějakým způsobem, ať jako tu hodnotu té potraviny těm zákazníkům víc ozřejmit. A to mi přijde strašně důležitý. Lepší, než jako, když já budu chodit za dětma a říkat jim, hele, koukejte dojídat. To jako není úplně ono, že jo? To víme všichni, že co by za to dali děti v Africe? No, podívej, kolik to nechal, takovej dobrý knedlík. No. Ale když jako pak, my jsme se o tom bavili předtím, než jsme začali natáčet, když necháš svoje dítě si vypěstovat svoje jahody nebo svoji mrkev, já vím, že každý nemůže, ale tak zase na druhou, dneska už jsou ty sady, na druhou stranu každý může. Tak ta hodnota toho jídla najednou v očích toho dítěte je úplně jiná. A jako z mýho úhlu pohledu je primární pro neplýtvání to, aby si člověk uvědomil tu hodnotu
ty potraviny, tu cestu, jo, mám banán, ty jo, odkaď? Odkaď až mám banán? A já tady budu hrozně jako si počítat, že nepojedu autem a pojedu radši do práce na kole. A pak vyhodím jako 3 banány, tak... Který přiletěli z Brazílie. No. Jo, jakože to jsou takové věci, které si myslím, že... A pak si to ten člověk v tom mindsetu dokáže líp přepnout. Hmm. Velká měřítka, Big Measures, Václav Smil. Teď byl nedávno v České republice a najednou ukázal, jak přemýšlet jako ve big scales, prostě jako ve velkých měřících. A najednou hromada věcí se přesouvá a přeskládává. Veroniko, Česká republika má nějakou velikost, nějaké množství obyvatel, takže normálně statisticky nějaké množství lidí je sociálně slabých, ti mají nějakou potřebu. Takže někde by mělo být nějaké jako odhadnuté nebo aproximativní číslo, jestliže budou mít české potravinové banky tolik jídla, nakrmíme všechny naše potřebné. Je nějaká takováhle kalkulace? Tak ty čísla jsou takový velmi jako sporadický, tak dost často se operuje s tím, že je tu 10% lidí na hranici chudoby třeba nebo po ní. Takže to by mohlo být jako to číslo. Na druhou stranu potravinové banky bych řekla, že jsou v tuto chvíli limitovaný svojí vlastní kapacitou. Toho jídla, který by mohli distribuovat, je víc. Na druhou stranu ty kanály, kterýma můžou distribuovat, nejsou neomezený. Jako, já chci dojít k tomu, že mi třeba řekneš, současné potravinové banky v Čechách pokrývají téměř veškerou spotřebu a je to fajn. A nebo řekneš, ne, potřebujeme ještě narůst, protože furt máme lidi, kteří by potřebovali... Jenomže to strašně záleží na tom, co budeš definovat jako potřebu. My v Čechách nemáme lidi, co mají hlad. Jo, ale my jsme zase, ono je to tak, že vlastně potravinové banky mají dva pilíře obecně v Evropě a na světě. Bojujeme proti plýtvání a proti hladu. Jo. A teď někdy je vejš ten jeden a někdy je vejš ten druhý. Jo, tohle je ta ekologie, hodnota a logika fungování. Tohle je ten sociální aspekt, ano. Přesně tak. Jo, a teď vlastně ve všech zemích, nebo já jsem, aspoň mám ten úhel pohledu do té Evropské unie, kde teda jako ten dosah mám, tak ve všech zemích se jako ta... se to mění prostě v době. Jo? Když prostě přišli uprchlíci z Ukrajiny, tak najednou ten sociální aspekt byl hrozně vysoko a najednou bylo málo jídla. Jo. Než byl covid, tak byl najednou prostě jsme potřebovali jakoby řešit tu environmentální funkci, protože byly přebytky veliký. Jo? Jo. Nebo i v době covidu třeba. No a je to tak, že pokud ta banka funguje správně, a teď nebudu mluvit jenom o těch českých bankách, ale obecně, tak je schopná to, co je v těch přebytcích, distribuovat. Distribuovat to nejen tam, kde je hlad, ale i tam, kde to nevyplýtvají. Takže třeba velký přebytky v Čechách, a asi nejen v Čechách, co tak jako vím z Evropy, jsou ve sladkých nápojích. Prostě ti sladký nápoje samozřejmě nikoho nenakrmí. Ale na druhou stranu ty je můžeš dát třeba na tábor, kde oni využijou ty peníze, za který by koupili sladký nápoje. Dobře, já vím, nutrice a podobně tam ještě nejsme, ale třeba jednou tam budujeme, protože Austrálie třeba řeší i nutriční hodnoty toho, co dávají těm lidem. Jo, ale pak to dáš třeba na tábor, nebo to dáš do dětského centra, nebo to dáš do důchoďáku, aby si udělali oslavu. A máš tam vlastně jakoby ten sociální aspekt je spíš sekundární, ale tomu té organizaci to třeba ušetří peníze na to, aby oni jim udělali nějaké aktivizace nebo jim koupili pastelky. Jo, a i to si myslím, že je důležitá funkce. A ta hodnota funguje, přesun hodnoty, konec konců udržení hodnoty obchod, potraviny. Ano, a výměnný obchod je úplně to nejlepší, co zatím kdyjakoliv co vymyslel. To je lepší než monetární systém, když to jde, no když je, se s tím dá fungovat. Mluvil jsem s bezdomovcem Mírou. Mám s ním velmi zajímavý rozhovor na Houseboatu. Jako fakt chlapík výborný. Mluvil, říkal spoustu zajímavých informací. Měl takový svojský smysl pro humor a mimo jiné říkal, to mi dají dřív úvěr v komerční bance, než mi dají jídlo v potravinové bance. Jak to je? No, je to tak, že potravinová banka teďkon vlastně relativně nově oficiálně dává třeba jídlo i přímo lidem. Fakt, že někdo může přijít přímo na potravinovou banku a říct, prosím, mám hlad, něco mi dejte? Tady v Praze třeba jo. Fakt? Ale Praha je tím unikátní. A pozor, oni se to strašně hlídají a můžete přijít třeba dvakrát. Jo. A pak už ne. Jo, jsem chtěl říct core business, víš, tak ta němčina, angličtina se okamžitě dostává. Jádrem činnosti potravinové banky je shromažďovat potraviny a distribuovat dál, ne nakrmit hladového. Jako, takže tak. Rozumíme, jo. Fakt v nouze, dáme s tím, ti, ale už teď nechod. Vlastně se vytvořil veliký program, kde teda banky budou přímo distribuovat, ale pozor, na základě reference. To znamená, že ty, když seš jako člověk, který potřebuje to jídlo, tak ten princip není nastavený tak, že ty si přijdeš pro jídlo, oni ti ho dají.
ten princip, a není to jenom u nás, je to jako obecný, ten princip je nastavený tak, nebo ten systém je nastavený tak, že ty jdeš někam za někým, kdo by ti měl pomoct z toho tvýho průšvihu a ten ti k tomu ještě dá jídlo, nebo ti dá poukázku na to jídlo a ty si dojdeš do té potravinové banky nebo do nějakého distribučního místa. Protože ve chvíli, kdy ty budeš vlastně ty lidi krmit, tak tím nevyřešíš jejich problém primárně. Takže ten systém je nastavený tak, že potravinové banky jako takový by neměly rozhodovat o potřebnosti Pepi nebo Aničky. Jo, a to dává logiku, fakt, ať každý řeší svůj obor v tu chvíli. Jo, a v tu chvíli, když ty si třeba, a jsou organizace, které to takhle mají nastavený, kdy ty si, teď nevím, já bezdomovce Míru neznám, tak budeme mít bezdomovce Pepíka, když jsi bezdomovec Pepík a chceš být bezdomovec Pepík a prostě sedíš na té lavičce a piješ a už takhle piješ měsíc a už takhle piješ 2, 3 a 4 roky, tak prostě primárně oni ti chtějí pomoct z toho, abys nepil na té lavičce. A když ti budou furt dávat jídlo, dávat tak jídlo, tak tam dávat. Udržují vlastně, protože já jsem OK. Tak. Takže tím jakoby by ztrácel, ztrácel smysl ten, říká se tomu, doprovodná opatření v Evropské unii. Ta doprovodná opatření by ztrácela smysl. A vlastně i ty evropské programy, které částečně jsou taky distribuované potravinovými bankama, tak ty jsou založené na tom, že tam musíš poskytovat ty doprovodní opatření. A to prostě potravinové banky nedělají, protože my nemáme ty specialisty na to, aby tě odlužili, nebo aby tě odstěhovali, nebo aby ti poskytli azylový dům. To umí sociální služby nebo jiný neziskovky, nemusí to být nutně sociální služby, nebo to umí třeba i fary. Jasný, mám v tom jasno. Dvě poslední témata, kterých se chci dotknout. První věc. Lehce si zažehrala na český stát. Tak řekni jednu věc, ale fakt promysli, klidně si dej chvilku čas, jednu věc, že co v době, kdy jsi teda byla ředitelkou České federace potravinových bank, co jsi říkala jako problém číslo jedna, kdyby v té vládě nebo na tom ministerstvu udělali toto, tak se to o tolik zlepší. Jednu věc. Jednoznačně vzdělávání veřejnosti. Jo. Vzdělávání veřejnosti, to, o čem jsme mluvili za začátku, prostě když se udělá obrovská kampaň na třídění odpadu, tak ta kampaň fungovala a dneska už to umí další 3 generace. Tak kdyby se takováhle kampaň udělala, si myslím, na to plýtvání potravinama a ve spojení s tím celkově na tu odpovědnost, to jako nazývá společenskou odpovědností, spojí se to většinou s firmama, ale prostě Češi neumí být společensky odpovědní. No počkej, já si myslím, že když tu informaci máme, tak jsme naopak jako výjimečný národ v tom, jak moc najednou chceme pomoci, jak jsme solidární, jak fungujeme. Tam si myslím, že ta osvěta může udělat opravdu jako obrovské dílo. No, ale furt je to taková spíš ta sociální odpovědnost. Není to ta odpovědnost třeba vůči té přírodě. Přijde mi, že jako to je říct, furt hrozně málo. Že by to chtělo víc. Jako s těma, ty potraviny jsou obrovský kus odpadu, trápení, hodnoty, kterou dělá, kterou jako dolujeme. A myslím si, že my nemáme vůbec ten vzdělávací systém nastavený na to, aby jsme si to uvědomili. Souhlasím. Protože to je o tom uvědomili, tak jak jsi to řekla, to je jádro pudla. A druhé téma, poraď jak šetřit s jídlem. Fakt jako normálně ty mechanismy, my to neumíme, my si to neuvědomujeme, jako my Češi, teď myslím obecně u nás doma, jak jsem říkal, já jsem prudivej táta, prostě, kde se mám problém, když se vyhodí kousíček rohlíku. Ale čistě postupy, jak vlastně doma šetřit potravinami. Pojď probrat několik postupů, jak fungovat. Každý řekne, no tak se musíš rozmyslet, co koupíš v obchodě. To nebude jenom tak. No jako seznam je takový nejčastější jako věc, že si napíši seznam, než jdeš na kouří. Ale já třeba osobně si seznam. Díky za pozornost, mějte se prýma a příště naschledanou. Jsou aplikace. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.